Chodíme si varadavky, to vystřední robe. Zdravíčko, tenhle jsme si pozvali kapelu a to jenom z toho důvodu, protože zpěvák má dready. Proč máš dready? Protože se mi to hrozně dlouho už líbilo a pak jsem se rozhodl v září mít dready, tak jsem měl rok a už v září je budu mít rok a hrozně se mi to líbilo. A nesmrdí ti z toho vlasy? Hej, když to třeba zmokne, tak to pak smrdí jako tvý pes, ale když to uschne a vyvětrá se to, tak je to splněno. Dobré, teď se přesuneme trochu k hudbě, nevím jak ostatně, ale vím, že Štěpáne jsem se potkal, trochu ještě nebudu mluvit o vás, nejste moc zajímavý. První pivo, jo? První pivo. Já vím, že jsem tě potkal na Masters, můžeš to nějak zhodnotit, co se líbilo, co ne? Můžeš dát nějaký hejt, nebo tři sledovanost? Nebyla se mi tvoje višňovka, nebo co to bylo? A líbilo se mi, že jsi mě pozval, nebo tak už jako nás. A líbil se mi moc D-Snyder, ale úplně nejvíc se mi líbil Kreator. To byl hrozně velký kotel, ale bylo to hrozně takové, že jsem si vzpomněl, když jsem byl na základce a poslouchal jsem ten trash oldschoolový. A prostě to byl kotel. Žichali jsme se tam, potkali jsme se s Frodisem tam. Já taky. Že? A úplně to bylo srdcové, úplně jsem cítil zase, jak mi je prostě těch 15 a jsem na těch Kreatorech úplně. No a mě teda, vy jste tady přišli s tím, že uděláme rozhovor, ale mám mě teda asi určitě první věc, co nové album? To je vaše první album, předtím jste měli EPčko. No, k tomu se už moc nechceme vracet, k tomu už jsme ho vůbec dělali. Takže vidíte, já jsem tam ještě stíhat, byl ještě, že? No, vidíte reálný posun. Vidíme určitě reálný posun, už ten je prostě profesionálnější zvuk daleko. A i ta hudba, kterou teďka děláme, které na tom albu se nám víc líbí a víc nás to baví a chceme to tak dělat dál a co se ještě tak říká. Má se prodávat. Chceme posunout dál. Jo, chceme to posunout dál, ale teďka zase album dělat další nebudem chvilku. Chceme se zaměřit teďka na udělat nějaký pořádný song a k tomu pořádný klip a abychom to pořádně rozjeli, aby všichni byli pořádně hotoví. Ale to je všechno zatím v progresu. Takže zatím jenom takové nápady, ale... Zatím skládáme... Tak máme naskládané nějaké písničky. Koncerty jedeme vlastně s tím albem, že... No když už mluví, že to album, jak tady máte masku, to tam máte teda na tu křesle. To je, my mu říkáme Egoista. Ten je na tom albu vlastně vyobrazený. No, máte i songku, pokud se nemůžeme takový... Ano. A máte nějaký význam hlubší, nebo je to jenom jako, že vás to tak napadlo? Je to maskot a jen tak nás to napadlo, ale původně jsme ji uvažovali o tom, že by se album jmenovalo The Egoist, ale nakonec z toho je Suffering in Absurdity a jako Egoistu jsme použili jenom jako maskota. No jako žádný hlubší význam. Když se podíváš na to album, tak jakoby on tam sedí v křesle, tak jakože je sám zamýšlený sám nad sebou, je prostě má to ego velké, že? A kolem my jsme taky všichni egoisti. Má ty obrázky prostě všude sebe. Takže to má jakoby ukazovat to, že prostě má to velké ego a záleží jenom na něm prostě. A to byl či konkrétní nápad přijítali s tímhletím maskotem? No, to bylo nějaké vyslání, bylo prostě, my jsme si prostě u slovenského grafika, myslíme Alan Grňák. Alan Grňák. Tak jsme si u něho objednali prostě grafiku na album a on udělal tohle. Nám se to zalíbilo, tak mi říkali, že na tom pracuje dál, udělal vlastně tohle, udělal toho kravaťáka prostě v tom křesle. A vlastně potom jsem tak jako ze srandy, je kamarádka, nevím. Řekl jsem ze srandy, tak nám udělá z vlny prostě maskota, z vlny, ovčí. A tak jsem to řekl ve srandě jen tak mezi řečí a prostě udělala na maskota, podarovala mi ho, tak jsme byli nadšení a od té doby nás provází. Na každém koncertě vždycky máme umrče, nám tam sedí a hlína nám tam merč, když se na chlastáme na baru nebo tak, nebo zrovna třeba hraje. Je to jediný člověk, který je schopný vybírat peníze. Ano. A taky vypadá trošku jak někdo z Beatles. Jo. No a vy vlastně hrajete, máte teda na svém benzomu napsáno, že hrajete melodický metalcore, nebo ten sport, teď si nejsem jistý. Metalcore. Jak byste to teda přesně definovali, protože melodický metalcore je takové docela ošemetné označení. Jestli je to tím, že máte jako víc progresivnějších prvků, nebo melodičnější? Tak jde o to, že hrajeme metalcore, který kombinujeme s melodickým death metalem. Mm-hmm. A proto to spojení melodic metalcore. Aha, takže
je to vlastně taky další taková takový subžánr, jakoby, no. Ano, dá se říct. Takže se snažíte vlastně být nějak jako originální. Snažíme se o to, ale v dnešní době. A daří se vám to. Ale v dnešní době je to víc než těžké. V dnešní době je to víc než těžké, přesně jak říkáš, ale prostě snažíme se o to a snažíme se to dělat co nejoriginálněji. A snažíme se to dělat hlavně tak, aby nás to bavilo. Já mám takovou jednu otázku, protože když jsem poslouchal to vaše nové album, jak jsi říkal, tak je to více hudebně lépe zmáknuté. Nezajímá, jestli jste někde, jakoby někde hráli, protože když si poslechnu to album, které jsem poslouchal před naším rozhovorem, tak to nezní jakoby album od amatéru, je to prostě na nějaké úrovni, zní to velmi dobře na můj vkus. Tak mě zajímá, jestli se někdo působil jako delší dobu, nebo jestli je to vaše první kapela? Tak Milan tady před náma vlastně, než začal hrát ze Secrets of Separation, tak hrál s Under the Surface. S těma jsem hrál asi tak 3 roky a taky jsme už jakože vydali, vlastně 2 alba jsme tam vydali. Potom jsme hrali ještě chvíli zase znova, kde hrál vlastně už i Benca. Basák tam vždycky problém, no a prostě asi tam jsme nějak nabrali zkušenosti, nebo já jakože konkrétně, tam už jsem si prostě něco vyzkoušel a pak už jsem tady jenom nějak přenesl prostě to, co už Ono to vlastně bylo tak, že my jsme v roce 2015 udělali to Epko, které jste teda tady už měnili, což jsem nerad, ale o někdo jsme mluvili, tak vydali jsme EP Obscuration, to byla stará tvorba, kterou už ani nehrajem. Vlastně jediný song jsme vlastně jakoby upravili a hodili ho na to album ještě. Který to je? Let Your Eyes Burn. Mm-hmm. Tak to byl vlastně ten úvodní single toho epka. A co jsem chtěl říct? Oni nás vlastně docela lidi hodně hejtovali z začátku, že jo? Že jsme byli hrozně stejní jak ti Andři. No. Jste měli hlavní hejtry, ani jste pořádně začali hrát. No a já jsem chtěl říct, jakoby, že tak potom říct, vlastně... Nebo spíš oni, já jsem s nimi ještě nehrál, já jsem v tu dobu hrál ještě právě v těch Under Surface, chápeš? No, oni to udělali bez mě, jakoby. Chápeš, za mými zády všechny. No vlastně on odešel, vlastně po tom vydání odešel první kytarista Jan Beck a pak vlastně Milan nás viděl hrát, ještě s tím Honzou a přišel po koncertu a říkal, že by to s náma chtěl zkusit. No a prostě Honza odešel, přidali jsme Milana a začali jsme dělat nějaké nové věci. A on díky tomu, že už měl prostě nějaké ty zkušenosti s Under the Surface a prostě hráli tam taky takový nějaký metalcore, a tak prostě přinesl jakoby jinou hudební, jak to mám říct, emoci, myšlenku. A začali jsme to dělat prostě tak, jak to děláme teďka a prostě nám jakoby takhle pomohl, že jsme se našli. A kluci teďka skládají prostě spolu a rozumí si u toho a doplňují se a mně se to prostě líbí, já pak přijdu, napíšu text, něco tam zařvu, je to fajn. Takže všechno odedřeme vlastně my dva, že jo? Já už jenom chlastám a zpívám na koncertech. A pak přijímáš samou chválu, že? Na nás si nikdo ani nespomene, že? Štěpán Kronek zase volat. Kronek je vždycky nejvíc vidět. No, ale jako původně říkal, že přijedu asi sám, nevím, možná mu kytaristu. Takovej hlavou. No mě zajímá, jestli máte vůbec nějakou inspiraci, jakoby nějakého interpreta, který vaší kapelu inspiruje tvorbu, jestli něco jakoby se snažíte přizpůsobit něčemu, co se vám líbí? Třeba co se týče mě, tak obrovskou inspirací vždycky, když jsem tvořil muziku, tak byly Born of Osiris, nebo třeba Veil of Maya. A samozřejmě úplně ten prvopočátek, kde to všechno začalo, proč jsem začal poslouchat metalcore a proč jsem ho hlavně začal dělat, byly As I Lie Dying. Mm-hmm. Nebo třeba i August Burns Red. A v podstatě to bych řekl, že jsou takové hlavní 4 kapely, které mě a vlastně i Milana nejvíc inspirujou jakoby při tom, jakou muziku tvoříme. Takže nevím, tak jsi jeden ze zakládajících členů? Já jsem zakládající člen. Zakládající člen, jediný a nejcetší jistý... Aktuální sestav je jediný. Jediný. A vydržíš v ní ještě dlouho? Já myslím, že jo, je to osud a je to pro mě něco víc než jenom kapela, je to prostě poslání, takže... Je to tvoje dítě. Doufám, že je to moje dítě, přesně tak. Takže to máte takovou menší spirituálu, říkáš. Je to tak, bez toho by to nešlo. No a co vlastně, jak to funguje ve vaší kapele? Máte demokracii nebo nějakou lehkou diktaturu, nebo těžkou diktaturu? Je to hodně liberální. Zároveň pak jsou všichni všechno a občas se vyskytnou komunikační zmatky, ale my
myslím si, že se vždycky dohodneme. Určitě to není tak, že by Štěpán prostě řekl, že takhle to bude a takhle to uděláme všichni. A když ne, tak prostě letíte. To ne. Prostě každý si oddělá to, co má. My s Milanem složíme kytary, Vence si do toho složí basu. Pak přijde jenom Štěpán, jsem tam na zkoušku a... Ještě jsme neříkali nic o bicích, že jo? No, a samozřejmě náš bubeník, který tady s námi není, tak s tím, tam začíná ten proces tvorby, že se sejdeme v podstatě já s Milanem a bubeník, vytvoříme nějaký základ, nějaký koncept songu a pak se na to nabaluje právě basa, zpěv samozřejmě a pak to dáváme tak nějak po kousích dohromady. Mhm. Úplně klasický, normální postup. A došlo vám někdy k nějakým takovým neschodám až na takové úrovni, že to vypadalo, že dojde k personální výměně někoho? Byly vyhrocené situace na krev? V začátcích a konkrétně těsně předtím, než jsme... Ale stále tak naplat, ty začátky jsou pořádné. Jasně, ale teďka mluvím jakoby o nějakých začátcích, kdy jsme měli nahrávat výnos do hranic do studia, tak den předtím jsem se konkrétně já se Štěpánem pohádal takovým způsobem, že jako skoro padaly židle a byly těžké urážky a křápalo se s dveřma, s kytarama, s nástrojema, takže bylo to takové divoké. Naštěstí druhý den jsme se udobřili a všechno v pohodě. Byli jsme si pusu a jo. Jsme se. Ale jako byl to moment, kdy jsem fakt jako, že trošičku uvažoval nad tím, že se na to úplně na všechno vykašlu a že to pro mě vlastně nemá vůbec žádný smysl, protože to byl asi jediný takový největší fight, co jsme měli. Bylo to mezi mnou a Štěpánem a na druhý den naštěstí dobré. A pak ještě u toho i epka, ne? To jak bylo o tom přebalu přední a zadní strany a to zase rejčkvitoval Štěpán. Já rejču pořád prostě, no. Jsi takový vsekou. No. Ale tak žádná italská domácnost, dáme si podržce trošku a pak jako druhý den je to klidečko. Jsme chlapy, nejsme ženské, že? Přesně. Počkej, po nás kamerama něco nebo nebo. Aha, my máme ten kamerama na dnesku, že? Jsem chlap, tak jako. No, nebyla teda, žádná hračka. To by vlastně, pánové, vy zpíváte v angličtině. Mě zajímá teda Štěpánky o angličtině. Vyhrajte určitě. Mě teda zajímá, jestli máte teda ambice prorazit někam jinam než v České republice, nebo my jsme tady měli Vanguard a ti říkali, že buď to přijde nebo ne, jestli se na to díváte stejně, nebo vyloženě chcete nějak prorazit, proto zpíváte v angličtině, nebo jen protože ti to víc sedí. Tak to je asi první věc, že mi to víc sedí. No, to si nedokážu představit, že bych psal nějaký text v češtině. Aby se to hodilo k téhle muzice, prostě kdybych nalepil na tohle nějaký český text, tak si myslím, že to lidi prostě neocení, protože první, co člověk slyší, tak je vždycky zpěv, že? A když tam prostě uslyší češtinu, tak si myslím, že prostě to utopí všechno to, co kolem toho, protože lidi to prostě neradí slyší v tom metalu, tu češtinu, co si budeme povídat. Dimitri to vyšlo. Nejsou v metalu. Ale jako doufám, že ne, se nekone vydat jejich cestou. Ne. A to je první věc, že to... anglicky, tak je český. Oni nás totiž jako fanoušci Dimitri mají strašně rádi zhodná úzku. Jo, my jsme milové. tak já to dojem ukončím. Víc mi to sedí a taky... No. A jak to skrýzí to vlastně reakce od fanoušků na koncertech na nové album, nebo přijali ho kladně? Já si myslím, že jo, víceméně. Většina lidí řekne, že to je, že se jim prostě to líbí, jakože to zní prostě jak třeba z ciziny nebo takhle, to mě hrozně těší, což jako já si osobně úplně nemyslím, vidím, já jako, že to, jsem to slyšel už prostě asi tisíckrát, tak tam ty chyby prostě slyším a takhle, že jo, prostě to má každá nahrávka, ale prostě lidem se to líbí, líbí se to i lidem, kteří prostě něco už pro mě třeba znamenají, tak to mě třeba těší ještě o to víc. A myslím, že se to přijalo kladně to album, ale pořád je na čem dělat a pořád se někde máme co posouvat. Určitě to není první album a už jsme nic dalšího prostě nebude, už nic lepšího nebude. Myslím si, že se budeme posouvat dál, když to půjde a když se budeme snažit. A máte nějakou vizi do budoucna, jako co byste chtěli bude mě změnit, nebo kam byste se chtěli ještě posunout, nebo vidíte nějaké ty svoje limity, kde to dotáhnout bude ještě? Tak to si myslím, že vidíme. Hlavně už nějakou dobu hrajeme třeba nebo skládáme písničky v určitém lazení a už třeba dlouhou dobu uvažujeme s Milanem, že třeba budoucí songy, co budeme tvořit, takže budou prostě v jinčím lazení a celkově budou mít jinčí strukturu. A bude to pořád metalcore, ale za
zasahovalo by to i třeba do jinčích stylů. A nebylo by to tak striktní, nebo tolik striktní, jak je to teďka. Ještě k tomu soundu toho alba velký podíl na tom, že to zní tak, jak to zní. A že to album Suffering in Absurdity, že to je dneska tam, kde je, tak na tom má Vašek Dreisaitl a Richard Gajda, kteří nám vlastně tohle album nahráli, odvedli neskutečně velký kus práce a my jsme jim za to zavázaní. A co se týče budoucích věcí, tak určitě s nimi budeme nadále nějak spolupracovat. Takže tak. Já mám ještě otázku, kterou bych teďka chtěl ještě rozseknout, než se posunu k videoklipu. Mm-hmm. Jakož váš videoklip Venus, jsou teda ke skladbě Venus. Mm-hmm. Už to tady párkrát bylo zmíněno. Jak to probíhalo vlastně ten live, to live nahrávání a obecně? Mm-hmm. Proč zrovna tahle skladba, nebo co vás k tomu vedlo? To bylo tak, že my jsme vlastně, to bylo v roce 2015 a to bylo vlastně tehdy, kdy přišel Milan a my jsme udělali dva prostě nové songy a říkali jsme si, pojedeme do studia a nahrajeme to, vydáme to jako samostatné singly. No a my jsme pak hráli ve Valmezu, to je naše rodné město, z toho pochází naše kapela, a tam jsme hráli vlastně na festivale, který se jmenuje Valmez Fest v tom roce 2015. A to je vlastně festival pro multižánrový pro kapely z Valašského Meziříčí. No a my jsme tam vlastně otvírali, my jsme hráli úplně první kapela a udělali jsme tomu strašnou propagaci a přišlo tam hrozně moc lidí, což nás hrozně těšilo a říkali jsme si, prostě vypadá to, že tam bude prostě kotel lidí a musíme tam natočit prostě něco, musíme si to zaznamenat. Tak jsme to zaznamenali a prostě líbily se nám ty záběry, tak jsme si řekli, uděláme to prostě v nějaké té písničce, kterou jsme teď vydali, tak prostě nějaké uděláme prostě ten živý klip, takže vlastně takhle vznikl ten klip Venus. Tak já bych to teda teďka pustil, takže uděláme větší pauzu. Co je teda, no? We'll be right back.
Pustili jsme si klip a teď se posuneme k soutěži. Asi otázku nechám na Štěpána. No, takže soutěžní otázka o naše CD, placku a nálepku zní, jaké je jméno našeho bubeníka? Který tu dnes není. Který tu dnes není. Jméno a příjmení. Jméno a příjmení, ano. A nápověda, je to muž. Je to muž. Možná trošku kočka. A nemá žádné tituly. Odpovědi posílejte na e-mail, uvidíte teďka na obrazovce někde, na popisu videa. Je to muž, možná trošku opice. No a soutěžní otázku jsme zmákli, mě teda jen v podstatě takové otázky, na které se hrozně napsal kapel, je, co si myslíte o dnešní metalové scéně, jak to na vás působí, protože my jsme v podstatě stejní součástí momentálně, jestli máte... to je jako nedůležitý. Prosím znova. Tak grindy prostě, no. To nevadí. To je tvůj názor tedy. Detko, grind, jedem, no. Tak grind, nechce to tam. No, mě teda zajímá, jestli máte nějaký, jestli nějaká kapela, která vám vadí, nebo kterou obdivujete na české scéně, nebo máte něco, co byste chtěli vypíchnout z české scény. Ať už to jsou lidi, nebo něco z české scény bych rozhodně vypíchnul Hentai Corporation, což si myslím, že je jedna z mála českých kapel, která má potenciál to dotáhnout svojí nezřízeností a celkově tím konceptem, za kterým přišli jako hodně daleko a mají obrovskou možnost to podle mě dotáhnout za hranice, což se jim v aktuální době daří. Mm-hmm. Takže určitě Hentai Corporation za mě, z těch mladých. A někdo z vás má ještě nějaký podobný názor, nebo je to na vás příliš osobní otázka? Nebo klidně nějaké negativa? Jako asi mám víc, ale co bych vypíchnul rozhodně, tak co mě neskutečně imponuje a strašně mi to přijde jako světová muzika a prostě to má to prostě má to te, cítíš tam to prostě to zahraničí, prostě není to ten český agro nebo nějaký ten speed power a takové ty, co se hrajou prostě tam na každém čas rock festivalu, tak prostě jsou avrizis, protože já jsem prostě poznal skrze kamarády z Valmezu právě Frodise a celou jeho kapelu avrizis, to jsem viděl na Vsetíně poprvé u Tří opic a mě to neskutečně mě to dalo, prostě bylo to úplně skvělé, jsem cítil úplně jak kdybych byl prostě na Brutale, já byl na Brutale prostě a poslouchal bych třeba, co tak bych řekl, nevím prostě. Něco podobného kapelu Avrizis. Ano, něco podobného Avrizis a to jako moc není, si myslím. Jakože mají prostě takový special, jak oni tomu říkají hybrid metal, mají takový special prostě styl, který má, který je prostě, mi přijde ovlivněný více těma žánry prostě metalovými a... Jako o tom žádná, že Avrizis je skvělý skladatel, skvělý hudební. To... A jde to vidět na obou jeho projekty, ať už po Skardech nebo Avrizis, to tomu žádná. A nejvíc mě na něm imponuje to, jak je prostě skromný prostě. Že je prostě takový skvělý muzikant, takový skvělý prostě dokáže tu kapelu prostě někam dostat, protlačit to prostě a navíc je prostě velice skromný a když s ním prostě sedíš a piješ, vždycky doval, strašně mají rádi náš ve Valmezu M klub a vždycky, když dotáhne Jägra, vždycky dej si, pokecáme, pojď. A tam... Protože mám ten druhý nebo třetí rozhovor, když někdo zmínil Frodise. Kde to bylo předtím? Nebyli to Vanguard? Vanguard, no. A předtím ještě nejsem si jistý. No předtím jsme tady měli Frodise. Tak to si asi zmiňoval občas, že? Osoby. A máte něco, jako co vás vyloženě pálí, něco byste jako vypíchli, že nemůžete vystát na české scéně? Ortel. No, jo. No, Ortel. Ještě bych jako jmenoval dál, ale v rámci dobrých vztahů s některými členy, tak a to je asi ne. Všichni členové, se kterými máš dobré vztahy, teďka budou na pozoru. Ano, já myslím, že to ani neuvidí. No, já nevím, jako... Asi spíš ne, jako to je každého jako věc, co jsem tam na té scéně taky objeví jako někdo, kdo si jako říkáš takové, jako, že si to myslí vážně nebo tak, ale Bůh ví, kdo se to třeba říká i o nás a to. Já radši zůstanu nestranný, abych jako se nedostal do nějakých větších sraček. Takhle. No a co mě třeba vadí vloženě, tak je jedna věc a to možná je taková běžná věc, co vadí každému takovému tomu. I ten šabrater. Pak to pošli dál. Člověku, který prostě o té hudbě nějak přemýšlí, tak, že mi hrozně vadí, když vezmou nějakou kapelu, asi nevím, jestli mám říct konkrétně prostě, ale vezmou kapelu a strašně to nafouknou, jak je to skvělé, je to prostě boom, prostě výborná kapela a to prostě přijde na ně prostě strašně moc lidí a když já tam přijdu třeba taky a slyším to, jak si říkám, ty vole, teď takhle hrajou tam kluci vedle ze zkušebny prostě.
jo, a to teprve začínají prostě a zní to úplně stejně. A ti lidi to prostě žerou, protože to je nafouklé prostě, mm-hmm. ale hudebně to nemá skoro nic prostě, jo. Je to prostě z prdele, že? Takže si myslím, že některým kapelám jako chybí nějaká skromnost nebo sebereflexy spíš. Spíš to sebereflexy. No jo, a spíš mi jako vadí prostě, že to nafouknou. Jo, a ty prostě on, to toho něco marketingový guláš. Ano, ten guláš, prostě, že oni ti jako nabízí hrozně nějakou pecku a pak tam přijdeš a tam není nic prostě. No, viděl jsi už hodně takový kapel v Česku. Na nás na Dimitri? No třeba. Nebo třeba Citron, to je dávno prostě kapela, která je prostě nevím, mně to už přijde prostě furt stejné, že jdou furt to a prostě furt to nafukuje, je to skvělá kapela. A co kdyby se prostě podívali na některé mladé kapely, třeba víc prostě Avrizis, že? Oni by mohli mít daleko větší prostě fame a nemají ho prostě, protože to nikdo nafukovat prostě nebude, protože nehrál to, co Dimitri nebo Citron. A tohle mě sere prostě. Jakože zdržel toho hejtu, spíš bych ještě zmínil třeba kapelu, která už v aktuální době nefunguje, ale fungovala hodně dlouhou dobu. Tady v Česku Suffocate with Your Fame, což byl velice dobrý deathcore tady z Česka, týpci z Prahy, kteří měli světový zvuk, měli velké ambice a dokonce jeli i tour po Evropě, ale nějak před rokem to ukončili. S tím, že si dávají pauzu na neurčito a neví se, jestli do toho zase půjdou, nebo jak to vůbec bude. Tak, no a pak samozřejmě Modern Day Babylon, že jo, pan Radslavský. Co se týče zvuku a co se týče toho prostě, co z Modern Day Babylon dokázal, že teďka v podstatě jel třeba The Algorithm, v Kanadě měli tour, 3 týdenní nebo 2 týdenní, tak určitě Modern Day Babylon je taky jedna z kapel v Česku, která má obrovský potenciál a už teďka je někde, kde my si zatím o tom nemůžeme, o takovém konceptu zatím nechat ani zdát, protože je to úplně jinde, takže určitě i Modern Day Babylon. Tak, ještě bych tady mal takovou otázku trochu, nevím, kapely má to možná nerady odpovídají, ale mě to vždycky strašně zajímalo, to byly finance, co se týče kapely a jasné, že do toho lidi vždycky spolu strašně moc peněz a nikdo tomu nechce ani věřit. Jako. Dokážete si představit, že se posunete někde na tu úroveň, že už to bude konček, který nebudete dotovat, ale už bude přínosný, nebo jak velkou hranici musíte překročit, aby se to posunulo někam, jako, kde budete už za koncert brát tolik, že už to pro vás bude příjem a nebude to náklad. V tuto chvíli je to taková nedosažitelná věc, na kterou prostě nevidíme, která je prostě za nějakým kopcem. A myslím si, že když ten kopec prostě zvládneme, když ho vystoupáme, tak pak na to uvidíme. A když se stoupíme třeba, podaří se nám v tom sestoupit a chytíme třeba tu příležitost, která snad někdy přijde za pačest, tak strašně rád bych se živil muzikou. Sice studuju úplně na učitele, ale další pedagog. Další pedagog. Ale prostě daleko radši bych se živil tou muzikou. Prostě jezdil na to stage, protože stage je pro mě úplně největší prostě zdroj energie prostě. Že já tu energii prostě tam vypustím a ti lidi mi ji zase pošlou zpátky. A pro mě je to úplně neskutečně příjemný pocit. Skoro lepší jak orgasmus. Ale tam, člověk se musí vyhrát, že jo? Musí zahrát těch 100 koncertů v Česku, než prostě postoupí 10 000 hodin na další úrovni, že jo? Ale tak to je jasné, že o tom jsem mluvil, však ještě na tom kopečku nejsme přece, jo? Právě, no. Asi bych to tomu měl konkrétní příklad, jak jste říkali, jakoby s tím jako nedotovat to, aby jsme si prostě vydělali sami na sebe. Dost jsem si přerovnal priority a ambice, když jsem si myslel třeba, jak Die Hard is Murder je třeba fakt prostě deathcore kapela, jsem si říkal, tyjo, oni se tím musí živit, oni se prostě mají dobře. Neříkám, nebo nemyslel jsem si, že by byli nějací milionáři, ale prostě živí se tou muzikou, mají se nádherně. Pak se podívám na internet a CJ McMahon, prostě zpěvák z této kapely, napíše, že odchází z té kapely proto, protože to neuživí jeho rodinu. A já jsem si říkal, a sakra, prostě, jako být ještě na vyšší úrovni, nebo dostat se na ještě vyšší úroveň, než je třeba kapela typu Die Hard is Murder, které už teďka považuji za ikony, co se týče deathcore, tak to budu muset ještě hodně máknout, jo, takže určitě ta hranice, samozřejmě teďka už CJ zase prostě z Die Hard is Murder je,
Ale když jsem se tohle dozvěděl a dozvěděl jsem se ty důvody, proč se na to vykašlal, že to prostě ho samotného a jeho rodinu neuživí, tak jsem si říkal... Přesně, to byl takový aha moment, kdy jsem si říkal jako sakra, jestli to chcem dotáhnout někdy aspoň na tu úroveň, že se tím aspoň trošičku nějak budem živit, nebo že to nebudem dotovat tolik, tak budem muset máknout a hrabnout. Na co jste teda jako schopni obětovat všechno, abyste se dostali teda na tu vysněnou hranici? Čas. Čas, finance a ten entuziasmus, který si myslím, že máme stále. To zapálení pro věc, no, to je to nejdůležitější. Víc k tomu asi člověk nepotřebuje. A samozřejmě tím, že se stane pak nějakým způsobem slavným, tak o spoustu věcí přijde. Hlavně si myslím, že je to o zábavě, jako, že člověka to musí bavit. A prostě o dobrém kolektivu, že jo, člověk prostě nejde na koncert jenom zahrát, ale tak si tam jde užít s kamarádama prostě. Přesně. Prostě o tom to je, že jo. A byli jste někdy na nějaký velké stage? Nebo... A je nějaká vysněná, nebo případně nějaká vysněná stage, ať už v Česku nebo v zahraničí, kterou byste fakt chtěli obsadit a být tam? Brutal Assault. Tam bych si chtěl zahrát. To je určitě sen, no. To je sen. Jako tak obecně to nebo jenom česká stage? Z Česka. Z Česka určitě ten Brutal. A nějaký světový festiák, který vás... Světový festiák. Třeba Wacken. Wacken je moc mainstream, já bych spíš si jel zahrát na Hellfest. Na Hellfest, jo. Tam to... Nebo... Ale si paradoxně myslím, že na Hellfest chodí víc lidí než na Wacken. Tak tuhle informaci nemám, ale vím, že jako Wacken je považovaná za meku metalu. To je, ale myslím, že pokud se nepletu, tak Wacken má kapacitu 80 000 lidí a na Hellfest myslím chodí kolem 90 000. Fakt? Vůbec nevím, to ty statistiky nemám. Mám pocit, že paradoxně ten Hellfest je větší. Ale víte, kde bych si chtěl zahrát? To je hrozně, to je super festival. Hrozně se mi to líbí, znáte ten, myslím, že to jmenuje 70,000 Tons of Metal. Znám, to je na té jachtě, to je jachta, myslím, z Floridy někde, jestli to jede na Kubu, možná to je celkem fuk, kam no, to jede, ale prostě jede to po oceánu prostě. Týden a tam hrajou prostě kapely, že tam je stage na té, prostě přímo na té jachtě, ty tam prostě bydlíš v kajutě prostě. Po to stage je bazén ještě. No, po to stage je bazén, přesně, a spousta tak jako... To by bylo super zahrát si na jachtě, ne? To jo. No, každopádně čas se nám chvíli pomalu ke konci. Já mám takovou otázku, respektive to se vždycky ptáme kapel na konci. Jestli je to, co byste chtěli lidem říct, sdělit, nebo jestli máte nějaké poselství, sklidně jednotlivě nebo jako celek, to už je asi jedno. Ať lidi poslouchají autorské tvorby a neposlouchají debilní revivaly a ať chodí podpořit undergroundové akce, a nechodí jenom na komerční shity. To je dobrý, se mi líbí. Bylo fajn. Myslím, že to vystihlo všechno. Já si myslím, že to úplně jako pokrylo většinu věcí. Takhle mě ještě napadla otázka. Dokážete si představit, že budete slavní a někdo udělá váš revival? Nechci si to představovat. Asi by mi to přišlo hodně vtipné, no? Ale nechci si to představovat moc. Ale zašel bych na ten koncert. Zašel bych se podívat. Co na to budou hrát než my, právě. Kdyby se líbilo, kdyby oni odehráli za nás, rozumíš, a my bychom pak zebrali jenom ty renty. Ale ne, to by se přišli o ten koníček. Každopádně to byla kapela Sickness of Separation z Volmezu. Doufám, že se brzo uvidíme na nějakém koncertě. Dneska ho mají sice v baráku, ale jelikož to budeme stříhat až za pár dnů, tak vám to nestihneme říct. Ale doufám, že se brzo s ním uvidíme nejen v Ostravě, ale jinde a díky moc, že jste přišli, kluci. Díky. Čus. Čau.